Dobrý den, pane řidiči. Silniční kontrola, předložte mi doklady potřebné k řízení a provozu vozidla. Když tak zhasněte motor a zabezpečte si vozidlo proti pohybu, jo? Nějaký alkohol před jízdou jste pil? Požil jste nějaký alkohol? Požil, že jo? Nosil. Včera tímto jménem zákona vyzývám, abyste se podrobil odbornému měření na přítomnost alkoholu v dechu. Souhlasíte? Ano. 2,79 promile.